startovat. A první start bez problémů. Pěkný košík. Trošku jsme viděli problémy na bečkách, ale vše už je v pohodě spojeno, takže určitě podaná bude dopředu, podaná není dopředu. Určitě za tím pořádku, takže to bude. Sedmý čas pro Oldřiš B, nalevo to bylo 1973. Tam jsme viděli, že strojnice měla trošku strach, když upadlo to Bčko, Bčkařce, ale...